Dámy a pánové, naším dalším hostem je Daniela Kovářová. Paní Daniela Kovářová je u nás už po třetí, spisovatelka, byla ministryní spravedlnosti, teď je senátorka, že jo? Ano, a pokaždé jsem vám přinesla knihu. Ano. A mě došly právě už. Že jo, nemáte co číst. Tak no. Teď jsme se 5 let neviděli, tak jsem váhala, jestli... No, vy jste mývala vždycky takový zajímavý názvy, že to bylo spojené s mužem. Dobré manželství, už je to tady. Já myslím, že se vám hodí. Jste 12 let ženatý, dobrý. 12? Já jsem ženatý daleko díl. Takhle ženatý 12, ale předtím jsme v tom svazku byli už dávno. Mám pocit, že od narození. Tak v tom případě možná to nepotřebujete, nebo si budete říkat, je to přesně kniha o mě. Ale hned tady raduj se každý den, no, tak to je jak z mý hlavy. No. To je navazující na to, co říkala před chvílí Tereza. A mezi tím jsem taky napsala knihu o pivu, lépe řečeno objevilo mě pivo, a protože jsem slyšela, že... Objevilo mě pivo? Já jsem byla velký nepřítel piva. Říkala jsem si, že pivo je to žluté, hořké, no. Hnusné. Chlapi jsou potom Pardon, opilí. Se vrací. A víte, proč jsem? Protože jí to přešlo. Pardon. Ne, tak promiňte. S tím pivem jste měla pocit? Že já a pivo nikdy. Že jestli piju všechno, tak pivo ne. A pak si mě pivo našlo. Jo. A jak si vás našlo? Zazvoň. Dobrý den, paní Daniela. No, objevila jsem člověka, který je prezident první pivní extraligy, začal o tom pivo mluvit, začal mi... Pardon, mluví ještě o něčem jiném? Mluví o všem možném, ale vlastně zasvětil mě do toho. Aha. A pak jsme spolu napsali knihu Pivař a blondýna. Aha. A protože vím, že o pivu jste taky kdeco řekl. Ne, já mám pivo rád. Já to vím, protože jsem si taky dělala rešerši, taky jsem si o vás něco zjišťovala. Ty holky takhle děláte rešerše, jo? No. Ale já vám musím říct, paní Danielo, ten hlavní důvod, proč se mi zdálo důležitý, abyste přišla. Takže jsem právě řekl Simoně, jestli by bylo možný vás zkusit sehnat, a ona mě vyhověla překvapivě. Protože já tak sleduju zprávy velmi pofidérně a najednou koukám, vy všude v titulcích, ale takovejhlech, podívejte, povinností manželů je mít sex, tvrdí senátorka, za svůj výrok čelí o kritice. Medaile od Kovářové za manželskou, jako medaile za pracovní věrnost od Husáka. Prostě tetky z okrašlovacího, jako hysterický titulky, kvůli tomu databáze lží. A přitom, když jsem se pak podíval, co se stalo, tak šlo o to, že byste chtěla teda, aby dostali vyznamenání ty, co jsou spolu dlouho, nebo co, že jo? Ano, přesně, diamantové svatby, ty vzory, ty ctnosti na celostátní. Ale podívejte, co to vyvolá od všech těch kazatelů o rozdělování společnosti. A teď to píšou tady právnička jedna, tak vy jste právnička. V každém případě jsou to výroky zraňující, rozdělující a nebezpečné a měla byste být konfrontována a měla byste přijmout odpovědnost. Žena, která vidí jiný smysl manželství v rození, patří ke sporáku. Mají manželé povinnost plodit děti. Kovářová šíří homofobní nesmysly. Já jsem si říkal, oni ji oddělají, oni ji zastřelují. A ten, kdo ji zabije, dostane vyznamenání. A říkal jsem si, to je milá dáma. Ale kdybyste měla nějaký politický návrh v Senátu, nějaký výrazný, jako že se odkloníme, přikloníme k Rusku, nebo co, abych pochopil, že to ty... Ale tady jde o... Byste chtěla dát cenu za věrnost, nebo co? Za věrnost manželství. Za věrnost manželství. Tomu institutu. No, tomu... tak to myslím, že nejde, to si probereme zvlášť, ale... Ta nenávist běsná, odporná od všech těch, co furt píšou, kdo rozděluje společnost, mě přišla úplně varující. Právě proto, že nejde, a šlo o nějakou plaketu, medaily, ne? Nebo co? Jenom šlo o to říct těm 80-letým, 90-letým, těm dvěma, co spolu těch 50 let vydrželi, říct, vy jste bezvadní, držím vám palce a řekněte nám, jak jste toho dosáhli, když tolik lidí se rozvádí a rozchází. No, tak prostě ten hluboký
smysl je emoční a společenský, obecný, není to politika, není to... A co tomu říkáte? No, já tomu vlastně nerozumím. Já tomu rozumím, to je teďko se vším tak. A to je běsnost těch, co mají pořád správný názor, což jsou většinou z velké části ty, co utvářejí média. Média vyvolávají tyhle ty vánice právě a oni nám dají ty vzory, jak to máme. Tady vidíte, oni o vás píšou, jak o vražetkyni chvílema. Dneska nesmíte říct ani jiný názor. A to já vám řeknu, volal mi ten váš rešeršista minulý týden. Ano. A chtěl se mě zeptat na to, jestli, nebo začal větou, vy jste ta dáma, co s ní jsou problémy. No, teď vidíte. Já jsem si říkala, já se mnou problémy. Já totiž no, ale mám, on je dobrý, mám svůj on je dobrý, vlastní ne. Názor. Ne, ale já ho mám rád tohle, ten ale je právě takovej. Ono z toho, totiž z toho, z té jeho otázky plyne, že dneska už nesmíte mít vlastní názor. No, tak, pokud ale nemáte je, tam ten. Ne, to máte pravdu, ale on je hodnej, ale zeptal se tak jako už pod vlivem tady té mediální vánice. No, ta je teda pozoruhodná a dokazující, jak licoměrný jsou ty kazatelé o tom, kdo kdy jak rozděluje společnost. A teď k tomu, k té ceně. Tu nejde udělit. Tu jde udělit. No, udělit to dá, nemůže to být za věrnost. Jde to za výdrž. Za věrnost? Ne, to s vámi nesouhlasím. No, jde to za výdrž. Přece věrnost ctnosti, příteli, slibu, ne, to národu. O tom není pochyb. No, to je právě to nepochopení, že já jsem chtěla udělit tu cenu za věrnost tomu institutu, ne za nějakou manželskou věrnost. No, protože teď si to představte, 82letým staříci, roztomilí, dáme jim cenu za věrnost. Jak jste to dokázali? Manželství. Oni řeknou, to ani nepamatujeme a jdeme. No. A teďko za 14 dní přijde ta babenka a řekne, on měl ale Doroty. A my ho zavoláme a řekneme, dětku, vrať tu medaili. To, že se ukázalo, že si byl podvod. Vždyť se podívejte, se soudějí 30 let starý případy dneska v Americe. No, ale ne kvůli věrnosti. A no, kvůli ne věrnosti, ale nevěrnosti sexuálnímu dovádění, že jo? Mně připadá, že nám chybí pozitivní vzory. Ne, a nechtěla jsem nic jiného, než ten pozitivní vzor, který vytrval v nějaké době. V nějaké... Co jste chtěla, paní Danielo? Vím, myslím docela dobře. Vy jste chtěla zachovat trochu starých časů. A to se nepovede. Bohužel. Ale povede. No, já myslím, já tu cenu budu udělovat sama ve spolupráci. No, tak ona nám ty časy nezastaví. No, ale tak já jsem si vás taky trošku rešerčoval tady kvůli té ceně za věrnost. Za věrnost se chlapovi vůbec nedá udělat cen, neudělit cena už proto, že nevíte, co udělá den po té ceně. Znovu říkám, a jsem ráda, že tomu všichni tady rozumí, i vy, že tomu rozumíte, že to je za věrnost tomu slibu, který si ti dva dali. No, ne, tak to jo, tak. Tak podívejte, když se berete v chrámu, v kostele u katolíku, tak si můžete vybrat na zkušenou nebo celoživotní. A vy byste to chtěl zavést na zkušenou? Ne, já jenom říkám, všichni chtějí celoživotní a za 2 roky se rozvedou, že jo, ale tam chtějí v ten moment celoživotní všichni. Protože si myslí, že to bude na celý život. No, ale všichni si myslí, že to bude na celý život, všichni doufají. A já jsem, mám za sebou 7000 klientů, prošlo mou kanceláří a každý, který se rozváděl, tak byl přesvědčen, že to bylo jeho osobní selhání. Každý toho litoval. Vy jste měla takovýhle trosečníky sami, jo? Tak když se rozvádíte, vlastně je to prohra. A 1 až 3 roky někdy i dále se z toho zpamatovává. A takový základní, co byste poradila, jako poměrně častý a dost zásadní, co by si člověk měl udělat, třeba muž teda. Co by si jak? Měl ohlídat jako ohlídat. Takovej častý přestupek, s kterým jste často ve styku, že se ho muži dopouští. Já mám takový konzervativní pohled na vztahy. Já si myslím, že v tom vztahu ten vztah a domácnost a manželství dělá žena. Mm-hmm. Takže si myslím, že na ženě jsou větší nároky, na ženě leží větší odpovědnost. A že... Když řeknete, žena leží, pobouříte půlku těle těch urodivých. No, to nevadí, už jste to řekla. Že na ženě leží... Žena nesmí vyčítat a jeden i druhý nesmí si myslet, že ten druhý může za jejich štěstí. To oni sami můžou za své štěstí. No a tak to je zajímavé, že vy máte ten poznatek vlastně, který klade trošku větší nárok na ženu. No to klade život. Jo. No ne.
Máme to složitější a těžší. No, ne, na nás ženách leží odpovědnost za tento svět. A no, je to tak v pořádku a my to tak neseme. No vy, a to uvidíte, co z tohohle bude za Bengál, ale... No nebo dešleš. Jo, je tam ještě, tam. Ne, ale tak ono právě dneska jedna ta část té společnosti tohle vůbec neakceptuje, že to je nepřijatelný, že to je právě konzervativní pohled a že neexistuje jakákoliv nerovnováha, žádnej větší váhu toho osudu lidského, že by měla nést žena, že muž stejně se musí podívat všechno. Jsme rodičky. Stejně. Já vím, no. Tak my neseme na svých bedrech osud začínáme taky. Tohoto světa. My už začínáme. Počkejte. My vám děláme nebe na zemi a vy nás máte nosit na rukou a bránit, abychom to mohli dělat. Takže to je, my právníci říkáme, synalagmatický závazek, protože bez nás dvou by to tu nebylo a nešlo. Ne, to jo, teď jak jsi řekla, že nám děláte nebe na zemi. Tak jsem se zamyslel nad tím nebem jako takovým. No, taky to není žádná pecka, jako... A vy byste chtěl nebe bez žen? Ne. No. Ne, tak já... Já bych taky nechtěla nebe bez mužů. Já jsem bude jak živa příznivec žen především. A daleko radši se bavím s ženama než s mužema. Spoustu věcí dělám dokonce jenom s ženama. Muž, to je taková účelová rychlohračka. Na taky pivo. Zahyne brzo, že jo, teď víte, jak to je. Stane rýmu, je mrtvé, no tak. A to je proto, že příroda už ho odhodí, už není potřeba. Žena je úplně jako komplikovaná, to tady opakuju, furt komplikovaná konstrukce, daleko odolnější. Vy jste křehčí, ano. No a všechno. A člověk to vidí doma, jak chřadne, chřadná ta žena nic, že jo. A tady dávám opakovaně, příkladě ten hřbitov, tam lítá jenom ženský zadice má. Ale... Kdyby chtěli muži vydržet, tak by se měli oženit. Protože muži, ženy samozřejmě taky, ale muži se dožívají vyššího věku a v lepším stavu, to, když to jsou ženy. To jsem čet, proto jsme se taky brali. My to máme tady jako reklamu na manželství. Ne, ale to jsem čet, že muži jaksi ve vztahu nebo ženatý vydržejí díl, no tak ale to je logický, čo? Protože... Ženy se o ně starají. No ne, tak útulek mužů je hospoda, že jo? Která život zase naopak výrazně zkracuje, že jo? Ze statistik plyne, že muži i ženy žijící v manželství se dožívají vyššího věku, mají víc sexu, mají víc dětí a víc přátel a mají víc peněz a dosáhnou na lepší pracovní a místa. Přesně, my jsme se vzali a tenhle ráj nám začal. Daniela Kovářová.